pořadu na slovíčko dnes mám tady Šárku Prosovou z České Třebové. Dobrý den. Dobrý den. A budeme se bavit o tancování nejen v České Třebové. Máte za sebou velmi úspěšnou akci na Skalce, které se zúčastnilo skoro 1000 tanečníků. O co šlo? Jednalo se o druhý ročník nepostupové taneční soutěže Českotřebovský taneční pohár. Říkáte druhý ročník a nepostupové, proč tolik lidí přijelo? Podařilo se nám vytvořit tady v České Třebové akci, která je pro tanečníky z blízkého i vzdáleného okolí natolik zajímavá, že jim stojí za to, že za náma přijedou. Říkala jste z blízkého i z dálnějšího okolí. Máte zmapováno, odkud vlastně sem přijeli? Takže jezdí tanečníci díky naší dostupnosti umístění České Třebové, tak jezdí tanečníci jak od Prahy za Prahou, tak i od Brna. Jsou tanečníci z Pardubic, z Hradce, z Brna, i z Podkrkonoší. Těch měst je opravdu hodně a dá se říct, že mají možnost k nám dojet z celé České republiky. Na každého se ten den dostalo, když jich bylo tolik, nebo někdo přijel s prázdnou a nic nepředvedl? To rozhodně ne. Organizačně to musí být zajištěné tak, že veškerý program, který začíná, to soutěžní klání, začíná od rána až do večera. Je to napočítaný na minuty a každý soubor, který přijede, tak má možnost vystoupit, zasoutěžit si a získat odměny za předvedené výkony. My jsme byli na té akci s kamerou a vypadalo to, že se tam ty lidi vůbec nevejdou. Máte v představě to pořádat třeba někde jinde příští rok? Ráda bych, ale bohužel jsem nenašla větší prostory v České Třebové, kam by se to dalo umístit. Přemýšlela jsem i o zimním stadionu, ale bohužel to máme v termínu, kde ještě na zimním stadionu je zimní stadion je pokryt ledovou plochou, takže tahle možnost padá a větší prostory zatím mě osobně nic jiného nenapadlo. Vy jste mě možná už odpověděla, nejde to posunout? Časově to máme tu soutěž připravenou tak, že právě ji máme na začátku soutěžní sezóny, že většina klubů, který sem přijíždějí, jim to slouží jakoby začátek a start do té soutěžní sezóny, aby si to vyzkoušeli a pak mají možnost přijíždějí sem kluby, které potom tančí i na mistrovství republiky, takže opravdu v tu chvíli v té České Třebové sem přijíždí špička z tanečního světa v České republice. Pojďme do České Třebové. Kolik těch týmů z České Třebové se zúčastnilo? Z České Třebové vystupovala nejenom taneční škola, ale vystupovali i tanečnice Evy Provazníkové s břišním vystoupením. Vystupovali, teďka si z hlavy asi nespomenu, ale z České Třebové vystupovali zhruba dvoje nebo troje kluby. Kluby, to jest kolik těch představení nebo toho tancování tam bylo, když říkáte kluby? Tak z České Třebové tam bylo odhadnu 15-20 choreografií, jakoby vystoupení. Vy jste řekla, že už sezóna začala. Vy tu sezónu svým způsobem začínáte úspěšně. Kde jste všude byli, ty vaše kluby a co jste získali? Takže nám se daří zúčastnit se všech regionálních kol v tanečních institucích, které právě pořádají postupové taneční přehlídky. Takže se dá postoupit až na mistrovství Čech a mistrovství republiky. A zatím máme za sebou regionální kola, z kterých jsme většinou postoupili buď na mistrovství Čech, anebo přímo na mistrovství republiky. A tyto kola nás teprve čekají, ty máme před sebou. Pokud vím, tak nejenom v těch mladších kategoriích, ale právě i v dospělých, co to, že vlastně tady vzniká nebo vznikl, ale je čím dál tím populárnější tancování dospělých?
Je to poměrně nová záležitost, kdy organizátoři právě těchto velkých soutěží přišli na myšlenku dát možnost i starším tanečníkům vlastně se mezi sebou poprat a utkat. A vznikla věková kategorie, která se nazývá většinou Adult 2 nebo tančící rodiče. A na těchto soutěžích bývá tato kategorie z diváckého hlediska nejvíce úspěšná. Je to jedna z nejpříjemnějších částí té soutěže, protože v tu chvíli se do sálu nahrnou všechny děti a opravdu ty tančící rodiče nesmírně podporujou, jsou tam nesmírný ovace a mezi těma tanečníkama v této věkové kategorii je daleko víc už ne té rivality, ale opravdu takového hecu a takové radosti z tance. Musí to být jenom tancující rodiče, co když se na nás někdo kouká, nemá dítko v nějakém tanečním klubu a řekne si, a mě by se chtělo tancovat a ty klasické tance se mě moc nelíbí nebo jich mě nevyhovují a chtěl bych ty moderní, můžu, že i tento člověk, který mu je třeba skoro 40, si říct, a já začnu tancovat? Rozhodně. Není to, že musí být ten člověk rodič, je tam věkové omezení, že nesmíte být mladší 25 let. Věk nahoře není určen, není určeno ani pohlaví, můžou tančit jak ženy, tak muži. A nemusíte mít ani žádné taneční vzdělání, dá se opravdu pracovat s každým tanečníkem v tomto věku a jde jenom o jeho chuť. Jak kdybych se třeba já rozhodl jít tancovat, co to pro mě znamená třeba časově? Jak je to náročný a co všechno třeba potřebuji, abych já mohl vystoupit třeba na této přehlídce? Tréninky máme jednou týdně, hodinu a půl a asi největší potom překážkou bývá psychika těch lidí, to znamená vystoupit na tom jevišti v tomhletom věku je opravdu překonání i nějakých zábran v sobě. Tím, že to je tanec v kolektivu, tak se ty lidi navzájem podrží a i v tomhletom věku dokážou většinou to, po čem celý život toužili a to, že mají možnost ten výkon předvést, na to jeviště vylézt a ještě je porota za to ohodnotí třeba i medailí, je opravdu nádherný zážitek. Samozřejmě, když je člověk starší, tak ty nové věci budou trošku pomalej. Jak dlouho trvá, než ta choreografie vznikne pro ty dospělí? Je tam nějaký rozdíl mezi těmi mladšími a mezi těmi staršími? Dá se říct, že v září se mi vlastně ta skupina vytvořila a první 4 měsíce jsme na hodinách pouze tančili a snažíte se zjistit, jaký potenciál ta skupina má. To znamená, je dobré stavět tu choreografii na potenciál té skupiny. To znamená, není potřeba už mít rozsahy, že tam všichni musíme být v provazech a skákat 2 metry vysoko, ale za ty 4 měsíce zjistíte, co těm lidem jde, co je baví a v čem se cítí dobře a na základě toho potom začnete tvořit choreografii, která trvá zhruba 2 měsíce. Jak náročné je připravit choreografii nejenom pro ty dospělé, ale pro ty mladší? Protože vy jste i choreografka. Co vy z vašeho pohledu jste říkala, že se díváte na co ty děti anebo ty dospělí mají, ale co ještě pro vás je důležitý? Třeba dobrá hudba nebo i prostě kostýmy? Jedno pro mě z nejdůležitějších je hudba, protože teprve na základě hudby začínám tvořit pohyb. Někdo to dělá obráceně, někdo vytvoří pohyb a na ten pohyb hledá hudbu. Mně více vyhovuje mít hotovou hudbu a na tu hudbu teprve tvořit. A když je hotová hudba, je hotový pohyb, tak se začne přemýšlet o kostýmech, které to všechno dotvoří a vytvoří tu závěrečnou tečku k tomu vystoupení.
Mě by ještě zajímalo to, že ta hudba není jenom jedna písnička, že jsou několik písniček dohromady, to si vytváříte sami, anebo to někde už takhle dostanete nebo seženete? Nedostaneme ani neseženeme, bohužel. Tuto část má na starosti manžel a pro mě je výhoda to, že opravdu možná i tím, že to je můj manžel, tak mi většinou hudbu nachystá tak, že mě už to nestojí mnoho energie jí někde hledat, protože vlastně mám ji nachystanou od něho. Jakcí interpreti jsou vám nejbližší? Já osobně mám nejradši nespívanou hudbu, ráda pracuji s hudbou třeba vážnou, která je jenom v zajímavém aranžmá. Scénickou hudbu mám moc ráda a filmu a hudbu z filmu. Takže ty popularity R&B a tyhle ty novinky? Ne, že bych se tomu vyhýbala. Do některých choreografií je samozřejmě potřeba pracovat s touto hudbou, ale pokud já si můžu vybrat, tak mám raději zmiňovanou hudbu, ale ve své podstatě mi nevadí žádná hudba. Říkala jste, že už ty první úspěchy máte za sebou tento rok. Co vás ještě čeká teďka v dubnu, v květnu a kdy je ten vrchol té taneční sezóny? Ta taneční sezóna je poměrně krátká, o to intenzivnější. Začínáme v březnu, končíme začátkem června, ale je to, dá se říct, ty 3 měsíce, to je každý víkend. A teď po regionálních kolech a po postupech nás bude čekat účast na mistrovství Čech. A věříme, že pokud postoupíme z mistrovství Čech, tak v tom květnu, červnu bývá mistrovství republiky, takže bychom se rádi zúčastnili mistrovství republiky. Myslíte si, jak jste mluvila o těch regionálních kolech, že by se třeba někdy v budoucnu mohlo konat v České Třebové? Rozhodně by to šlo. Není to věc nereálná. Hodně to bude záležet na tom prostoru. Je zase fakt, že kdyby už jsme tady mohli pořádat ty postupová kola, tak už bychom měli na tom zimním stadioně ten led rozehřátej. Takže ten prostor zimního stadionu by šel možná na to leto použít, protože tyto soutěže probíhají ve velkých halách. Většinou to jsou opravdu velikánské haly, a nebo teď jedeme do Hradce a tato soutěž probíhá v krásných prostorách v Hradci v Aldisu, který je taky nádherný, to je velké zařízení, anebo jedeme a opravdu to bývá v nějakých halách nebo ve velkých i sokolovnách. Některá města mají opravdu velikánské sokolovny, takže i v těchto prostorách to může probíhat. Ať se vám daří, ať třeba někdy v České Třebové máme velkou přehlídku taneční, nejenom tu, kterou pořádáte vy začátkem roku, a děkuji vám za rozhovor. Děkuji i vám.